Jo, tak samozřejmě ten zápas jsem si užil a tak tajně jsem doufal před zápasem, že by to takhle mohlo nějak dopadnout. Už v Jablonci jsme podali asi dobrý výkon, jsme si říkali, že do toho musíme odrazit a proměnit ty šance a nic jiného než tři body jsme dneska nebrali a vlastně, že jsme vyhráli takovým výsledkem a takovým rozdílem je samozřejmě pro ten tým dobře a co se týče mě, tak samozřejmě za ty dva góly jsem rád. A už bych jenom za jeden byl rád a tím, že jsou dva, tak to stačí. To se mi ptalo už víc kluků a tak vlastně to bylo, když jsem předal míč Davidovi Buchtovi a trenéry Ponařce, až ty stopeři, když mají prostor, tak to doplňují. A jsem rád, že se tak sešlo, vlastně Buchtič tam vysunul Kuzmu a ten tam naslepo dával do vápna, kde už jsem tam dobíhal a všechno se to takhle sešlo a jsem za to rád. A tak samozřejmě, když jsem tu šel, tak tady ta že ten tlak od těch fanoušků, od těch lidí určitě byl, jelikož Zio za mě strašně dobrý stoper, který si tady v Baníku vybudoval svoje jméno, získal si své fanoušky a nechal tu velkou stopu. A já jsem tu přišel jako náhrada, která vlastně půl roku nehrála, taky jsem nevěděl, co vlastně mám od sebe očekávat. Doufal jsem, že se mi to všechno podaří a musím zatím říct, že doufám, že v tom budu pokračovat. Jsou to totiž jenom dva zápasy, musím to potvrzovat zápas od zápasu a doufám, že se mi to bude dařit. Jo, tak tady ta spolupráce, já se mi musím říct, že jedině super. S Jardou jsem si sedl jak na hřišti, tak i jako v osobním životě, což za mě je taky velký plus pro ty dva. Jelikož není to taky třeba jenom o tom, jak si rozumíte na hřišti, ale taky do toho hraje velkou roli, třeba i jak v osobním životě se bavíte a když takhle si dva lidi spolu sednou, vlastně jsme i spolu na pokoji, když takhle před zápasem, takže za mě jedině super s Jardou, jak fotbalově, tak po lidské stránce jsme si sedli a musíme to zase potvrzovat na tom hřišti a doufám, že se nám to bude dařit.